lidi, tady je Mr. T a Praskáč. A tváří se jako debil, protože už nás to nebaví, děláme to asi po 10. Ne, že by nás nebavilo točit na YouTube, ale prostě už to děláme po 10. něco posere. Já už nevím. Dnešní video teda bude o kvízech. Já mu budu říkat nějaký kvíz a on řekne prostě, co by udělal, jak by to udělal, co si řekne a tak dále, no? Takže začínám a říkám to jemu. Seš venku a hrajeme si prostě spolu se ségrou a tak. A najednou prostě všichni zmizej a ty je nemůžeš najít. Co uděláš? A co si řekneš? Řeknu si. Hrajeme na schovku. Tak jo, Honzík to bere srandovně, tak to bude srandovní kvíz, abyste pak neřekli, že to nebyla strašidelný ani trašičko. No, dobře, tak hrajete na schovku, si myslíš, ale jdeš domů, jestli nejsou doma a u tebe je Zašíno a Zamčíno. Řeknu si, rodiče nejsou doma. No jo, ale tak kde jsou kde je teda tvoje ségra a já, že jo, když je zamčený i barák. Vzala je do koncentráku. Určitě. 100%. To je větší pravděpodobnost, že mě zalehne slon, než že mě zavře do koncentráku. No dobře, tak dejme tomu, že je to za druhé světové války a někde poblíž je koncentrák. Co uděláš? Půjdeš se tam podívat? Samozřejmě, co by tě napadlo. Mě by napadlo, že zůstanu na místě a psychicky se zhroutím. Ale okej, jdeš tam? Ne, já tam nejdu. Aha, nejdeš. Najdeš dopis. Vypadá to jako úřední smlouva prostě a na té je napsáno, že tvoje rodina prostě byla převežena do koncentráku a že tím pádem ti musí dojít, že mě se spletli s tebou, že jo. Takže ty bys tam měl být taky, ale já jsem tam neměl být. Co uděláš? Řeknu si, hustý. A já se vrátím jako duch a řeknu, zdechni. Okay, to by byl první kvíz, vidíte, jak je to strašně čurák, ale teď, jelikož už mě to nebaví, tak on řekne, prostě, kom. Ne, kvíz. Jseš v nafukovacím hradu. Co uděláš? Asi budu skákat, bych to tak viděl. No, skáčeš, najednou se propadneš a nic nevidíš. Co uděláš? Řeknu si, asi na mě spadnul hrad. No, snažíš, ne. Jo. Ne. Jo, ne. Vlastně... tak počkej. Jo. Co uděláš? Že jsi mě snažil. Tak jo, teď už ale fakt. Tak jo. Seš uprostřed strašidelného hradu. Tak vole, z nafukovacího se můžu ve strašidelném hradu. Jasně, jo, propadl jsem se, jo, to je normální, když na vás spadne hrad, tak se ocitnu ve strašidelném hradu. Jasně. Ne, to je nový test. Pokusím se... Ne, propadl jsem se a dostal jsem se tím pádem do hradu. Ne, žádný nový test to není. Dobře. Takže dostal jsem se do strašidelného hradu. No, to záleží, jestli ten hrad znám, protože třeba nějakou tu kuňku na kuňce, tak jak je ten hrad, já nevím, jaký to je. To není strašidelný. Tam to znám, že jo? Prostě znám ten hrad, nebo ne? Ne. Jsi někde v tancování. Prostě... Dráku. Asi se budu snažit najít nějaký východ, nebo Nebo železnou postel. Nebo okno. Vůbec se ti to nedaří. Co uděláš? Začnu brečet a psychicky se zhroutím. Game over, seš mrtvej. No to mě nedošlo, když jsem ve strašidelném hradu a není tam východ. Tak jo, tady to asi ukončíme. Myslím si, že nechci už asi natáčet. To je jedno. No. Takže čau. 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 Ahoj. Ahoj. Tak.
Čau.